Korespondenční volba umožňuje manipulace a podvody. A to si myslím, že je zásadním ohrožením demokracie v České republice. A vidíme to na konkrétních případech, například z Rakouska, kde se muselo opakovat druhé kolo prezidentské volby v roce 2016. Na druhou stranu, my jsme v roce 2022. Podle vás není možné vytvořit nástroje, které by zabránily manipulaci s hlasy? Ten náš postoj plně potvrdilo sčítání lidu v loňském roce, kdy Český statistický úřad, který má na starosti i sčítání volebních hlasů, měl zajistit na svém webu, webovou aplikaci sčítání lidu a jak víme, tak hned v prvních dnech ten portál spadl. To znamená, za této situace, kdy není vláda schopna zajistit ani bezproblémové proběhnutí sčítání lidu na Českém statistickém úřadu, tak se doufám shodneme, že tak závažnou věc jako volby, které taky spadají pod sčítání Českého statistického úřadu, tak aby jsme je teďka měnili, ten zaběhnutý systém, já to považuji za velmi rizikovou záležitost. Co se týče občanů České republiky, tak jak víme, tak mohou volit v zahraničí, mohou volit jak na velvyslanectvích, tak na konzulátech, takže ten prostor tam samozřejmě je a já myslím, že je to tak v pořádku, že mohou volit na těch konzulátech a na těch ambasádách. A co se týče toho návrhu na korespondenční volby, on je i v rozporu s ústavou. A to je potřeba si zdůraznit, protože když si přečtete ústavu, tak je tam přímo explicitně napsáno, že volby do poslanecké sněmovny a volby do senátu probíhají tajnou volbou. Tajná volba je to, co probíhá dnes, a to, že nelze vzájemně zidentifikovat volební lístek a voliče. Protože volič se nejprve identifikuje u volební komise, pak jde za plentu, tam vybírá zcela svobodně lístek a ten potom hází ten volební lístek do té urny. Takže při sčítání hlasů nelze zidentifikovat, jaký volič, konkrétně jaký občan, jaký volební lístek do té volební urny vhodil. A to je plně s ústavou České republiky, protože ta volba probíhá tajně. V případě, že by byla korespondenční volba, tak to samozřejmě bude probíhat tak, a tak je to v té změně navrženo, že v obálce s volebním lístkem budou také identifikační údaje voliče. Takže už tento moment je v rozporu s ústavou a podle našeho názoru je ten návrh zákona, tak jak je předložen do poslanecké sněmovny tou vládní pětikoalicí Petra Fialy, tak je protiústavní. No a samozřejmě pak to bude probíhat tak, že tuto obálku, kde je zároveň volební lístek, ale i identifikační údaje voliče, tak vezme nejprve doručovatel, potom zastupitelský úřad, kde ji uchová na místě určeném vedoucím zastupitelského úřadu a po ukončení hlasování předá zvláštní okrskové volební komisi. Tam někdo obálku otevře. Ověří oprávněnost voliče volit a fakticky odvolí za něj tím, že volební lístek, respektive data o volbě, někam zanese. Takže už ten úvodní moment, že je tam zidentifikován ten volič s tím volebním lístkem, tak je přeci v rozporu i s ústavními články. To znamená, ten návrh, tak jako předkládá ta vládní pětikoalice, skutečně nejenom, že umožňuje podvody a manipulace, ale také je podle našeho názoru v rozporu s ústavou.